a tenhle týden bude hustej. Show you off. Tonight I wanna show you off. What you got? A billion could've never bought. Já vás moc vítám u nového vlogu. Moc jsem se těšila, až budu moct tenhle vlog začít, protože jsem teďka včera teprve uploadla na YouTube vlog z Kostariky, fakt mi to dalo jako zabrat to se stříhat. My už jsme tady zpátky měsíc a 3 týdny z toho jsem to prostě stříhala, protože jsem k tomu měla práci a různý jiný věci, takže jsem to prostě absolutně nestíhala, takže jsem ráda, že jsem tady zpátky a ukážu vám tenhle můj celý týden, protože se toho bude dít fakt hodně a tenhle týden bude hustej. Já jsem si teďka jenom trošičku namalovala, jim tady svůj řecký jogurt, aby mě trošičku víc zasytil s granolou. No a namalovala jsem se jenom trošičku, protože za chvilku odcházím na pilates, na hot pilates s Evičkou Karskou a s ní to bývá vždycky extrémní. Takže jsem si nechala i vlasy na umytí, celá se budu tam muset umýt, protože to bude extrém. Budeme hodně spocený. Já se jdu ještě samozřejmě do oblíz, protože i když tam svítí sluníčko, tak samozřejmě tam jako teplo není, je tam asi 12 stupňů. Takže si na sebe ještě vezmu tyhle tepláky z Exalted, protože se mi strašně líbí. Jak takhle z toho vám leze ten lem těch šortek. A vezmu si k tomu ještě jejich novou bundičku, takovouhle červenou. Já mám obecně radši vždycky, když jsou ty bundičky víc kroplí a tahle je delší, ale hrozně je mi to příjemný. Vlastně jsem zjistila, že mi tolik jakoby neleze to břicho. A já jdu potom ještě na otevíračku Vilgainu, takže si jdu vymyslet rychle nějaký jako outfit, do kterého se potom převlíknu, protože za nějakých 6 minut musím utíkat, takže to tady jdu rychle pobalit a letíme. Já jsem minulý týden měla 4 noční, jako ne za sebou, jo, ale prostě 4 noční a mně přijde, že já to furt jako dospávám, já jsem každý ráno úplně rozbitá, večer samozřejmě klasicky nemůžu vždycky usnout. Takže se teďka připadám, jak kdybych prostě nespala vůbec za celou noc. A doufám, že se to nějak srovná. Já teda teďka mám další službu až za 5 dní, takže to je úplná nádhera. Ale doufám, že se to jako srovná nějak, jo. Tady ještě rychle vybrat nějakou bundu, ale myslím si, že to vidím na tadyhle tu hnědou. Teďka se mi to k tomu asi úplně tolik nehodí, ale potom k tomu dalšímu outfitu mi to sedne, takže musím jít takto. Hey, who you think you waiting on? I take you to the early morning. Just when you're waking up, you feel like you're falling off of a cliff so high. Then you hit the bed just right, staying up through these nights. It's alright. And every single time I call you. Takže jsem se vrátila z nového vilgaňáckého obchodu, který se otevřel na Florenci, hned naproti metru. A jakoby musím říct, že tam je spoustu novinek, včetně třeba tohodle iced teachka, který je naprosto výborný. Tak potkala jsem tam ještě na prodejně vlastně Lindu a Kristýnku, takže to bylo hrozně milý. Tak jsme mohli chvilinku aspoň popovídat. Holky mi ukázaly, co tam objevily za dobrůdky, tak jsem si to pak šla taky obtíhnout. No a já si tady teďka jdu něco uvařit, protože mám strašný hlad. Potom cvičení mi hrozně vyhládlo. Já jsem to teda trošku dneska musela flákat, jo, protože jak jsem včera byla na kruháči večer a byl fakt náročný, že mě všechno bolí. Tak jako jsem moc nezvládala to pilates, tak jsem to tam občas tak jako musela trošku šmelit. Ještě, že jsem byla úplně vzadu, nebylo na mě vidět. No a já mám dneska plán dne asi takovej, že musím udělat spoustu věcí na Instagram a potřebuji začít dělat cestovní alba, já vám ukážu. Počkejte. Já jsem našla tu stránku Pixory, prosím vás, tohle není žádná spolupráce nebo něco, jo, I wish, to by bylo hezký. Ale mají ty alba naprosto nádherný, takový aestetický, hrozně se mi líbí. Třeba tady máme New York, tady třeba Malaga, Chorvatsko, Dolomity, no a tady třeba Toskánsko, což je vlastně poslední album, který jsem zvládla udělat a teď mě zbývá jich dodělat 3.
Musím dodělat 3 z posledních 3 dovolených, takže mám co dělat. Já se na ně pak strašně ráda koukám, protože oni jsou takový strašně estetický, hrozně hezonký, takže jako památka je to fakt krásný, protože jako do těch fotek v mobilu se tolik nekouknete. Tohle album prostě zůstane na pořád. Tak já jsem se právě vrátila domů, respektive mě brácha dovezl domů. Takhle se chová, jo, k sestřičkám, jenom bych chtěla říct kluci, bydlíme od sebe asi 6 minut chůze a dovezl mě domů, protože by se bál, že se mi něco stane. A koukali jsme na Survivora, dneska je pondělí, takže vyšel první díl tohohle týdne. A bylo to jako fajn, vlastně nic extra se tam až tak nestalo. Jediný co, tak mě prostě absolutně některý lidi už tam trošku iritují, protože ukazují, jaký jsou charaktery a trošku tam z nich nervíme. No a já se teďka asi půjdu udělat skincare a asi půjdu pomalinku spinkat, protože ráno vstávám a jdu na event, o kterém vám řeknu zítra víc, takže se na něj mega těším, ale tahle barva by vám mohla napovědět trošičku. Každopádně já vždycky takhle před těma eventama se bojím, protože prostě na spoustě z nich jsem nová, nikoho moc neznám. Je to prostě výstup z komfortní zóny, jako ne, že ne, jo? Takže uvidíme, jak to bude, ale já věřím, že to bude fajn. Takže zítra vás vezmu s sebou. Jdeme si ale ještě udělat pořádnou skincare, nebo teda takhle, jo? Já se teďka snažím ustupovat od takový ty milion krokový skincare, kterou jsem mývala dřív, protože mně přijde, že ta má pleť už jako na to reagovala strašně špatně. Takže teďka jsem si nakoupila spoustu přípravků od té korejské značky Beauty of Joseon, nebo jak se to čte, Joseon. Zkouším teďka tady ty Discovery Kit Sera a přijde mi, že ta pleť je po nich fakt úplně nádherná. Takže teďka zkouším tuhle kosmetiku a ještě mi, teď nevím ani kdo, někdo mi doporučil tohle jejich SPF, tohle modrý. Já jsem totiž dřív používala tohle s probiotikama. Přijde mi, že mi to trošičku uspávalo pory, ale nejsem si jako jistá. No a na večer používám tenhle krémíček od Clinique. Tohle je celá moje rutina. Až na to, že si jako odličím pleť, dám si tady toner, který je taky od té stejné značky. Ten si ale nedávám každý den, protože zase jako nechci si ty buňky sloupávat. Dobré ránko. Tak já jsem se před chvílí probudila. Respektive teda musela jsem si dát budík, protože jinak bych se fakt nezbudila, až jsem klasicky usláš někdy v 1 ráno. Teď jsem se tady namalovala a asi za 20 minut musím vyrážet na ten Niva event. No a budeme muset ještě vymyslet, co si oblíct, protože v pozvánce je napsaný, že máme mít pohodlný oblečení a obecně to má být takový jako na pohodu event, že tam nějak budeme i v bačkůrkách a tak bych z toho jako usoudila, že si mám vzít třeba nějaký prostě workoutový pohodlný setík, jo, ale trošku se bojím, že to tak úplně nebude, takže asi spíš bych šla do nějakých džín, protože v těch se jako taky cítím pohodlně a nějaký pohodlný tričo, nevím, mrknem na to. Tak nakonec jsem zvolila úplně taky fakt basic outfit, bílý džíny, ty mám ze Stradivariu, potom tohle dílečko hnědý, který je z Exalted, a na to takovýhle modrý svetříček, ať trošičku ladím k té Nivei, a ten je z Beršky. Takže to nechám asi takhle jako obyčejně. Vzala jsem si sebou ale radši setík, taky modrý, sportovní, kdyby náhodou. A vezmu si na to asi do nějakou bundíčku, že tam není jako úplně ještě teplo a to je všechno. Jídle počasí by mohlo být pořád. Celý event byl zaměřený primárně na naše smysly a taky na pohodlí, takže hnedka u vstupu jsme dostali tyhle pohodlný bačkůrky, mohli jsme si dát welcome drink, rozkoukat se a potom se šlo na 2 přednášky. Jedna byla s organizací Nevypust duši a druhá byla s jednou trendsetterkou. Obě přednášky byly strašně zajímavé. Jako první smysl byla na řadě chuť, takže jsme se přesunuli na oběd, který byl naprosto výborný, a po obědě jsme se rozdělili do 4 skupin a šlo se na další smysly. My jsme jako druhý měli dotek, takže jsme dostali tuhle nejvíc příjemnou masáž nohou. Potom jsme se přesunuli na sluch, kde jsme měli tyhle masky na oči a sluchátka, aby jsme byli ve tmě a v naprostém tichu a poslouchali jsme 15 minut různý vibrace. Udělali jsme si otisk ruky na tenhle strom života, což by měl být zrak, a jako poslední přišel na řadu čich. Vytvářeli jsme si tyhle vonavý nevácký svíčky pomocí tohohle písčitýho vosku. Celková myšlenka toho
eventu bylo hlavně zpomalit a užívat si přítomný okamžik a to si myslím, že se Nive naprosto podařilo. Já jsem se právě vrátila z niváckého eventu a bylo to tam naprosto krásný. Jsme dostali takovou krásnou kytičku s sebou domů, takže to si tady hezky někam vystavíme a budu se o ní muset starat, protože já jsem na kytky prostě strašně špatná, je nezalívám a potom tady umírají chudinky. Já jsem strašně vděčná, že jsem na takový event mohla jít. To by mě před rokem ani jako nenapadlo, že mě prostě pozve Nivea na svůj event, že to je prostě neskutečný, já to absolutně nechápu. Je to jako kdyby se mi začal plnit nějaký můj dětský sen, protože já jsem tohle vždycky chtěla dělat, takže moc děkuju všem, kdo mě sledujete, protože to je právě díky vám, že můžu chodit na takovýhle akce a dělat to, co dělám. Takže moc děkuju. Já jsem se teďka převlíkla, učesala jsem si tenhle slík culíček, protože to se mi osvědčilo na běhání jako nejlepší a jdu běhat, protože to se podržte. Já mám přihlášený půlmaraton v říjnu v Portugalsku. Takže musím začít pořádně trénovat. Ještě mám jako čas, ale nechci to podcenit, protože mám jakoby takový cíl už od minulého roku, že bych ten půlmaraton chtěla zvládnout po 2 hoďky. Když se to nestane, nevadí, prostě já budu pyšná na sebe tak či tak, že jsem to jako uběhla, ale podle mě motivace a nějaký cíl je mít důležitý, takže po 2 hoďky bych to chtěla dát. Říká se, že nějaký 3 měsíce na ten půlmaraton tréninku s 200 km měsíčně naběháno stačí, ale já bych chtěla začít trošku dřív, takže začneme tak jako pozvolna teďka, jo, a pořádně to začnu bombit v tom červenci, srpnu a září, asi tak nějak, uvidíme. No, takže to nechci podcenit, já nebudu vykecávat a jdu na to, protože nemám moc času, nemám. Tak teďka jsem přiběhla domů, ježišmarja. 6 kiláku jsem si myslela, že to zabalím a že poběžím domů, že dám nějakých 7 nebo 8, ale nakonec jsem to hecla a dala jsem těch 10, tyjo. Po 3 týdnech, jako já si myslím, že jsem absolutně spokojená. To jsem vůbec nečekala, že dám hnedka takhle po prvních 10 kiláků. Měla jsem tempo nějakých, tyjo, ani nevím, jaký mám průměrný tempo, to bych si mohla kouknout. Jo, a průměrný tempo jsem měla 6:01, takže to je celkem dobrý. Neptejte se mě na moji tepovku, to je vedlejší. Jsem měla asi nějakých 160 až 170, prostě to se dalo čekat takhle po dlouhé době. Jediný, co mě takhle u toho běhání jakoby vadí, že prostě mě bolí strašně kolena. Já chápu, že na to nejsou zvyklí, ale mě bolí, i když jsem ten minulý rok běhala fakt jako hodně. Takže nevím, asi budu muset začít trošku posilovat ty svaly okolo, nebo něco takového, protože jinak si myslím, že to nezmizí jako nikdy. Dala jsem si teda ten gelíček dneska, po cestě jsem ho tak jako posrkávala si a myslím si, že mi jako strašně pomohl, protože já jsem byla dost unavená, tak ten cukr jako mě fakt nakop. Teďka se cítím jakoby fakt fajn, že většinou, když doběhnu, tak jsem úplně vyfrusnutá. A teď je to jako relativně dobrý, takže vlastně asi to není úplně na škodu na takovýhle jakoby delší běhy. Dejte mi vy, kdo víc běháte, třeba dole v komentářích, jestli je tohle jako dobrý, já se v tom úplně nevyznám, ale dneska mi to celkem zafungovalo. Krásné dobré ráno, dneska máme středu, 29. dubna. Já jsem si teďka udělala ledový kafíčko, tady do mýho tumblerku. A jdu se připravit, protože za 2 hodinky se uvidím s kamarádkou, která je těhotná, takže se strašně těším, protože jsme se neviděli asi 2 měsíce. Já se jdu teďka trošku namalovat. Dostala jsem PR balíček od Macu, chápete to? Přišel mi minulý týden, ono to přišlo v taký plechovce, vám to ukážu. Ono to přišlo v takovýhle plechovce a já jsem si prostě myslela, že je to taková ta plechovka třeba na hrášek nebo něco takového, že prostě to musíte vzít takovým tím otvíráčkem, který vám to jakoby prorazí. No a až pak mě jakoby došlo, že to je vlastně plechovka na barvu, takže to stačí takhle jako třeba nožem vyloupnout nahoru. Každopádně 2 dny jsem kolem toho chodila, vůbec jsem nevěděla, co s tím mám dělat. Tak se pojďme mrknout, co v tomhle PR balíčku bylo. První jsou tyhle Studio Fix Color korektory. Mají tam zelený a růžový. Potom tam byly 3 odstíny těchto nových korektorů. A jako poslední tam byly tyhle 2 tekutý
konturky. Ten look, to si zase prostě zanechává. Hodně má. A je to fakt crazy. Jako by, že lidi prostě na schvál hledají kraviny. Nakonec jsem zvolila takhle černobílej outfitek. Jsem dneska opět nějaká zmatená lesní včela. Samozřejmě jsem vyšla pozdě, ale naštěstí kamarádka taky nestihla, že tam dorazím úplně stejný čas. Takže rychle volím, ale jsem velmi nadšená z toho počasí, jak krásně svítí sluníčko. Já to nemusím. Tak už jsem doma, bylo to naprosto skvělý, nakonec jsme našli úplně jinou kavárnu, že všechny byly hrozně plný. Nakonec jsme byli v Karlíně v mém šálku kávy, krásně jsme se popovídali, já jsem si šala i noblížko, malinkatý koupal, tak to bylo hrozně roztomilý. Já jsem teda teďka dorazila domů a jdu nějak popracovat na Instagram, protože jsem samozřejmě nic vůbec nestihla dneska. A musím uvařit a večer jdeme na premiéru Ďábel nosí Pradu. Jdeme na takovou tu Ladies Night do Cinema City. Takže se strašně těším a nevím, co si obleču. Jako rozhodně něco černo-červenýho, jo, ale budeme to muset spolu vymyslet. Já tady teďka vařím recept z Vilgainu. Našla jsem si tady receptík. Má to být jako trhaný kuřecí maso s rejží a pataj omáčkou. Já to nechám takhle krásně na kostičky, protože se mi to nechce trhat. Já jako obecně nerada trávím v kuchyni dlouho. Takže recepty, které trvají 10, 15, 20 minut, jsou úplně pro mě. Jo, takže to potom vypadá takhle, je to naprosto výborný, stačí vám k tomu pár věcí, trvá to fakt chviličku. Já jsem si špatně přečetla zprávu a už jsem tam měla před 5 minutama být. Každopádně jsem nakonec zvolila prostě úplně rychlej outfit, protože jsem na to měla asi 2 minutky. Mám k tomu aspoň takhle červený jeden prvek a jinak jsem prostě celá černá. Takže asi tak. Tonight I wanna show you off. Vyrážíme do Next Level na hot yogu. Zadává. You got a billion good and never bought. We gonna party like a stir. Tak já už tady jdu ze cvičení. Bohužel jsem tam nestihla vůbec popracovat, protože jsem zjistila, že mám dneska preventivku na kožním, takže musím volat rychle domů, abych si pobrala nějaké věci. A zase povalím tam. Každopádně na lekci jsem tam potkala Kamču, to je naše kamarádka. Já jsem byla poprvé na Hot Yoga Sculpt a teda jako lidi, to byl masakr. Ještě jsem se dozvěděla jednu věc, o který vám řeknu za chviličku. A co se stalo je to, že jsem docvičila, šla jsem klasicky na telefon a koukla jsem se na Instagram a zjistila jsem, že jsem dosáhla 30 000 sledujících, takže mám úplně neskutečnou radost. Já vím, že to je jenom číslo, ale je to prostě takovej pomyslný milník, který jsem teďka měla, ale co chci říct je to, že za to můžete jenom a jenom vy, že mě sledujete, že mě takhle podporujete a díky vám já můžu dělat to, co mě baví a naplňuje, takže moc děkuju, strašně si toho váží. No jo, počkejte, ale já jsem vám nepopovídala o včerejšku. My jsme večer šli teda na to Ďábel nosí Pradu 2. Bylo to v rámci takový tý klasický Ladies Night, takže tam na začátku byla tombola a pozor, jo. Pozor, vyhrála jsem tady, ukážu vám to. Vyhrála jsem tady obrovskou tašku Mentos. No ale co se týče toho filmu, tak se mi líbil, každopádně na jedničku to samozřejmě nemá, to je prostě originální klasika a ta dvojka byla jako zajímavá vidět takhle, jak se ty postavy vyvinuly už v téhle věkové fázi, že už jsou prostě o 20 let starší, bylo to hezký, ty outfity, nádherný, já úplně miluju tu Andy a ty její outfity, ona jí sluší snad úplně všechno, ona je prostě naprosto nádherná. Každopádně to skončilo vlastně hrozně hezky a moc se mi to líbilo, jako určitě se to někdy pustím znova, to ne, že ne, ale jednička. Je prostě jednička. My každoročně čarodejnice slavíme na Vysočině s partou kamarádů, ale tenhle rok nám to absolutně nevycházelo, takže jsme nakonec zůstali v Praze, rozhodli jsme se je strávit s mým bráchou, takže jsme večer vyrazili za ním a za švagrovou a za dětma. Opíkali jsme si burštíky, byli jsme u ohně a byl to strašně hezký večer, moc jsme si to užili. No a druhý den ráno 1. máje jsme se vydali na brančík do Typiky, kde to máme strašně rádi. A teďka tam mají jarní meníčko.
jídečko, takže určitě doporučuji vyzkoušet. Jsme teďka dorazili tady do práce k Míšovi a vzhledem k tomu, že říkal, že jde pracovat, i když je svátek, tak jsem říkala, jdu s ním, protože já potřebuji prostě změnu prostředí a přijde mi, že když jsem jakoby takhle někde jinde, takže pracuji jako líp a že fakt jako efektivně strávím ten čas, protože prostě doma je to jako domov a chtěla bych to tak jako začít trošičku oddělovat. Who you think you waiting on? I take you to the early morning. Just when you're waking up, you feel like you're falling off of a cliff so high. Then you hit the bed just right. Dneska je sobota, já jsem se teďka rychle namalovala, snídám tady takhle jogurtík s granolou, jenom fakt narychlo, protože za 10 minut měla vyzvedávat brácha, vyzvedáváme druhýho bráchu a jdeme na pet jogu, což byl můj vánoční dárek pro ně, aby jsme měli nějakou sorozeneckou aktivitu. Chtěli jsme jít na nějaký ovčáky, nebo ideálně třeba husky a tak, ale bohužel ty místa tak strašně rychle mizely, že jsme to bohužel nezvládli buknout, takže dneska jdeme, dámy a pánové, na čivavy, na který se taky strašně těším, oni budou mega roztomilí, ale trošičku se bojím, že je tam zalehnem. Ještě si musím nachystat nějaký oblečení, protože potom jdeme ještě s Majdičkou ve 12 na workshop vázání kytiček, takže bych chtěla mít nějaký jako už trošičku jarnoletní outfit, protože bude teplo. Dneska bude asi nějakých 24 stupňů. I'm coming for ya, 'cause all I need is a beauty and a beat who can make my life complete. Po naprosto roztomilý pet joze jsme se přesunuli do Urban Bloom na vázání jarní kytičky. Já jsem tohle ještě nikdy předtím nedělala, takže tenhle workshop byl pro mě úplně první a učili jsme se vázat tu kytičku do spirály. Ze začátku jsme to moc nechápali, ale paní nám s tím pomohla, takže potom jsme se chytli a uvázali jsme si tuhle naprosto nádhernou jarní kytku. Mně se hrozně líbí, jak byla barevná, takže ještě jednou moc děkuju za pozvání, moc jsme si to užili. Protože už mám fakt obrovský hlad, jsou skoro 3 odpoledne, tak jsem si udělala jenom takovouhle rychlovku, avokádovej takový mixík s pomazánkovým máslem, s rajčátkama, s oregánem a s limetkou. No a brala jsem si k tomu tenhle ten knäckebrot z Vilginu, já vám ho ukážu. Je to teda tenhle knäckebrot, jeho mám tady ráda vždycky takhle schovaný. Jdu se tady udělat kafíčko, tohle je moje už 3. dneska. Každopádně jsem teďka koukala na fotky z té pet jogy, ježišmarja, a ty štěňátka byly tak strašně roztomilý. Dneska jsem si vzala tuhletu nespresáckou skleničku, kterou mám hrozně ráda, protože je taková jako příjemná, ale přišel mi od nich minulý týden tenhle kapík a já už mám 4. Mám 4 barvy, ale tahle růžová je fakt nádherná. Pak mám ještě tady tu fialovou, zelenou a oranžovou. Právě jsem byla běhat a bylo to naprosto strašný. Jakože strašný. Já jsem si myslela, že se cítím jako dobře, jo, ale když jsem vybíhala, tak jsem měla trošku hlad, tak jsem si prostě kousla banánu a ta asi nebyla úplně dobrá jako varianta, protože banán se asi dlouho tráví, že jo, takže se mi běželo úplně strašně, já nevím, jestli to je tím, že tam je 25 stupňů, nebo prostě tím, že je večer a byla jsem unavená, ale teda jako bylo to hrozný. Po 3 kilometrech jsem musela zastavit, říkala jsem si prostě prdím na to, já si to chci užít ten běh a ne se tady prostě trápit, protože zpomalování prostě nezabíralo. A tak jsem prostě chviličku šla, nějakýho půl kilometru, no a potom jsem to teda jako doběhla. Dala jsem nakonec 4,5 a zase jsem se ten zbytek došla, protože fakt se mi jako běželo na prd. A jako jo, tak někdy ty podmínky vlastně nejsou ideální, někdy jste nemocný, může na vás něco líst, ten ženský cyklus to taky strašně ovlivňuje, takže já se na sebe vůbec nezlobím, jenom prostě pocitově to bylo hrozný a teď se tím tak jako nijak, no. Já jsem ráda, že jsem byla, že jsem na chvilku vytáhla paty z domu, teďka si půjdu do spršky hezky, dám si tady pořádně vody a půjdu vařit a připravovat se do té práce. Takže vám ukážu, co si dělám vždycky na snídani s sebou, co si budu dělat na obídek, na nějakou svačinku a tak. Od zítra ráno brzo stáváme, takže si asi něco pustím hezkýho a budu spinkat a budu tak jako odpočívat, protože stáváme o 5:30.
tak aby jsme zítra měli energii na to. Nakonec jsme se s holkama domluvili, že se zítra do práce něco asi objednáme, takže jsem si udělala jenom snídani. Semka jsem si dala řecký jogurt, borůvky, banán a nahoru tuhle Ultimate Chocolate granolu od Vilgainu, kterou naprosto miluju. Já jsem si teďka začala dávat spíš ten řecký jogurt, nebo skyr, protože má víc bílkovin a právě vás zasytí na delší dobu. Potom jsem si na odpoledne vzala sebou takhle proteinovou flašku a tenhle Isolite jahodový protein, který si pak rozmíchám. A tady mám flaštičku, kterou si vždycky v práci napustím, abych pořádně pila a beru si sebou tyhle ty elektrolyty, ještě nevím, jestli si je tam dám, ale tak kdybych měla chuť, tak ať je mám s sebou. No a tady mám svoji novou krabičku, kterou naprosto zbožňuju, jo. Nevím, jestli to znáte, je to B-Box, mě to objednávala kolegyně a doporučovala mi to, protože to má pro svý děti a je právě super, že ono vevnitř tady máte takhle tyhle víčka na tekutiny, takže fakt reálně tam můžete dát jogurt, cokoliv. Já jsem si tam teďka dala paprikový humus, nakrájela jsem si okurku a mám tady takhle pod tím knäckebrot. Tady jsem si vzala sebou taky od Vilgainu nějaký nový cookiesky kokosový, ty teprve budu ochutnávat. A jako snack jsem si tam nasypala tady ty sýrečky, nevím, jestli znáte, takže takhle to zavřu. A takhle to je tak nějak všechno, co si zítra vezmu. A tohle je konec dnešního videa. Já vám strašně moc děkuju za zhlídnutí. Budu ráda za jakýkoliv like, odběr nebo komentář a uvidíme se příště. What you got?